Snoopy. Co to je? Nesvět, pojď. Pojď. Popi. Už ho neudrží. Tak jdem, pojď. Tak běž. Je v pohodě, když jako se vystartuje to sklo. Už pojď, on tak jako... No si sežejte. Tak se rozlouč číčou. Jak mu pápá číčou. Jen to jedno si chytrá. To druhá ne. To je teda žrona. Snoopy, nech toho už. Neboj.